Masový koule s medvědím česnekem v rajčatový omáčce. Jako důchodce v parku holubů si natrhej pátek tousťáku. Zalej trochu mlíka, a nech máčet. Vytáhnul jsem z brazáku kusek mletýho čakrolu, osol a opepřil. Přihodil vymačkaný tousťák, šmiknul petržela majoránku a nakrájel medvědí česnek. Přihodit medvěda a nesekaný bylinky. A strouhnul trochu parmazánu, grany nebo gran morávie. a půlžičky žičky jedlý sody. Neptej se mě proč a udělaj to, já se taky neptám, proč ti v půlnoci čumí prdel z ledničky. Pořádně to vymíchej, když zapomeneš vajíčko, přidáš později jako já. Na si umytý ruce a vykoulej si kuličky, takový střední, aby jsme za 4 až 5 na porci. Do redliku olivový olej a stroužek česneku. Trochu v tom redliku pohoň, ze zezlátne a přidá oleji chuť a vůni. Česnek mindej a přihoď na krajenou nakrájenou cibulku. Nech jenom lehce změknout a přidej dvě prchovky konzervovaných rajčat. Sůl a pepř, míchanice a lehkej var. Vedle do pánve si olej a vysázejí tam ty připravené kuličky. Potřebuješ je tak nějak zatáhnout do barvy. Pánví jsem tam zatřesla, tě nemusíš otáčet po jedný. Žíce cukru a sušený oregano. Já vím, že by tam Ital cukr nedal. Ale já kvůli Italům, který mě nesledují, nebudu žrát vomáčku kyselou jak psí prdel. Vraž tam koule, přivej to kvaru, hoď tam po klici, Šup s tím do trouby na 1,5 až 2 hodiny při 150 stupních. Takhle můžeš to vařit na sporáku a za 20 minut sežrat, ale bude to stejný jako mejt nohy v ponožkách. To maso potřebuje svůj čas, aby bylo křehký, rozpustil se do něj tuk a šlachy se přeměnily na kolagen. Uvař si těstoviny, já měl taliatele a o minutu dřív, než je uvedený na obalu, je přendej do samotné omáčky bez koulí. Přilej naběračku škrobový vody a minutku dvě povař v omáčce. Nandej si těstoviny, nahoru koule, zastruhej parmazánem a můžeš chálovat. Tak čau.